bych jít za tátou, ale ještě se převleču. Co si dneska dám? Hlad teda nemám. Prostě si něco obleču. Třeba tyhle rukavice. Vždyť je to jedno. A nebo tyhle. Vezmu si tyhle. Tyhle jsou pěkné. Ach jo. Dneska je teplo. Tak. Ahoj, tati. Je, ahoj. Jedu do jízdárny, můžu? Jo, jo, klidně běž. Já tady mám ještě něco na práci. Potom se vrátí a řekni mi, řekni mi, jestli jako půjdeš do obchodu na oběd nebo tak. Jo, jo, ahoj. Ahoj. Hnem. Musím jít. A plat blbý. No. No nic. Už půjdu. Jejda. Dneska pořád do něčeho narážím. Zvláštní. Tak. Wow, to je koní. Wow, tam ten je nádherný. Gold Angel. To je pěkný kůň. Ahoj, Spirite. Tak co? Jak se máš? Někdo chce, aby šla do klubu nějakého. Zatím ne. Ještě tě vyčešu. Tak, kopítko očistím. Vodu. A seno. To máš pořádný hlad. Tak. Sedlo honem. A uzdečku. Tak. No nic, tak jedem. Ach jo.
Co budeme dneska dělat? Už vím. Ahoj, Teno. Je, ahoj. Jeden závod, prosím. Jo. Díky. A nám běžíme. Tak. Tenhle závod je lehký. Musím si dávat pozor. Ach jo. Wow, ten závod je ale hodně takový. Jenom spíš na otáčení. Prostě. Wow. Závody mě baví jezdit. Hlavně s tebou na Spiritu. Díky. Jeden závod, Loreto. Tak pojď. Tyhle závody mě baví. Honem. Ach jo. Honem na Spirité. To zvládnem. Uvidíš. Honem. Tak. Někdy se třeba naučíš skákat, Spirite. Kéž by už to tak dlouho netrvalo. Zkoušíme to pořád a stále nám to nejde. Ach jo. Je to škoda. Možná, že už lovci divokých koní našli nějakého divokého koně. Třeba ho budu moc trénovat. Jsem dobrá trenérka. Dokonce mi to řekl i táta, i Loreta, skoro všichni. Tak třeba toho koně budu moc cvičit. Teda, jestli vůbec nějaký kůň přijde. Jestli nějakého koně dovezou. Ach jo. Užila jsi z jízdy jako vždy? Tania? Jo, jo. Díky. Jo, nemáš zač. Honem. Myslím, že je ještě jeden tady. U Justina. Teda u Joše. Čau, Joši. Je, ahoj.
Jeden závod, prosím. Jsem připravená. Uhu. Ach jo, tyhle závody mě baví. Wow. Pro mě je to celkem těžké. Jsi strašně rychlý, Spirite. Hanem. Tak jo. Díky. Jo. Ach jo. Měla bych ho ještě asi uložit. Asi. Nebo ne. Ještě je brzo. Tak. Výšťky s tebou mě baví, Spirite. Jen chci, ať to víš. Můžeme se projíždět. A ne, pojedeme rychle. Myslím, že to město se jmenuje Farpinta. Ahoj, dědo. Je, ahoj, tajno. Co pak potřebuješ? Tamto město se jmenuje Farpinta, že? Jo, proč? No, jestli tam nejsou nějaké závody, chci totiž vytrénovat si svého koně. Jo, je tam, myslím, že jeden. A ještě tam... Jsi napsaná, že máš uklidit stáj, myslím si. Jo, dobře, děkuju, ahoj. Ahoj. Tak pojď. Tohle je zkratka. Ach jo. Hanem. Najspirite, musím tě víc trénovat. Ach jo, přála bych si vidět nějakého nového koně. Třeba bych ho mohla trénovat. To by bylo tak boží. Co ty na to, Spirite? Hm? Škoda, že ti nerozumím. Wow, to je lidí. A koní. Jenom si pro ten závod. Asi tam jsem napsaná. No nic. Podívám se ještě na něco. Ty tady zatím zůstaň. Wow.